Unikátní a extrémní závod, který v širší střední Evropě nemá konkurenci. Právě takový je Lipno Ice Marathon, který odstartoval minulou sobotu v kempu Jestřábí v Černé v Pošumaví. Byl to už třetí ročník a tentokrát startovní pistolí vypustila závodníky na trať přesně v 10:30 dopoledne sama starostka. A velmi ráda. Znamená to propagace zase obce, větší propagace téhle obce nejenom v letní sezóně, ale i v zimní. Přijede sem spousta lidí, někteří se tu ubytujou, někteří prostě přijedou, byť řeknu to tak ráno, odpoledne jezdí zpátky, ale je to něco, co prostě je unikátní, když ta hladina je zamrzlá a pohled toho závodníka zase trošku jiný na tu obec je úžasný. Radnice také na pořádání závodu finančně přispívá. Rozhodně to není zbytečná investice. Zatímco loni vyrazila na trať jen 40 závodníků, letos to už byl dvojnásobek. Podmínky jsou úplně dokonalé, protože máme část trasy po ledě, část trasy je na břehu, což je obzvlášť pro ty závodníky, kteří už absolvovali předchozí dva ročníky, to nejzajímavější, protože si vyzkouší obě dvě varianty, to znamená jak břeh, tak i ten led. Nejdelší trasa měřila stejně jako maratonský běh 42 kilometrů. Část závodníků se vydala jen na půlmaraton a šanci dostali i ti, kdo si chtěli vyzkoušet tu nejkratší, tedy 10 kilometrů. Další mohli v kategorii freestyle osedlat třeba kola. Ještě před samotným závodem byla nálada plná očekávání. Doběhnout. Měl jsem nějaký zdravotní potíže, rozběhal jsem se teda, no, takže... Můj cíl je vždycky jakoby se zúčastnit a doběhnout, já žádný velký ambice nemám. Tak já mám před sebou letos první horský maraton a myslím si, že to je ideální příprava tady v takových zajímavých podmínkách. Nejrychleji maratonskou trasu zvládl uběhnout za 2:55 v kategorii mužů do 40 let 34letý Jan Franske. Limit doběhnout do 6 hodin od startu splnili ale všichni. Své nadšení ze zajímavého závodu rozhodně netajili. Jubilejní 10. ročník novodobého masopustu v Lipně nad Vltavou se konal symbolicky 10. února. Růžičková koleda s průvodem masek se vydala od obecního domu pro povolení ke starostovi dolů do obce. Šlo se vesele za doprovodu hudby, která tentokrát dorazila z přední Výtoně. Nás to připravení je velice dobře, protože jsme se vůbec nepřipravovali, protože už to máme tak zažitý, že už nám to jde samo. Kolik se chystáte letos obejít domů tady? Tak jako tradičně, nesmíme vynechat žádný dům, žádné stavení a ty lidi už na nás čekají za těch 10 let, takže tak, jak jsme zvyklí. I po 10 letech se v průvodu stále objevují nové masky. Máme prasátko, pěkné růžové a k tomu máme ještě řezníka, ale řezník se nám tady stydí, nebo někam se zaběhl, anebo šel si připravit se na něj neckyt. Na masopust si tady najdou čas i v plné zimní sezóně, v době, kdy je ve ski areálu a ve službách turistům potřeba každý člověk. Je to skvělý, protože tady vzniká něco takového, o čem všichni mluví a nikdo to nikdy neviděl, to je občanská společnost, takže ty lidi se dávají dohromady spontánně a baví se, jak umí a hrozně si to užívají. Jejich heslo toho spolku Lipen je nám se daří, takže to samo o sobě mluví za vše. Děkujeme panu starostovi za štědrou koledu a večer ho zveme na věreček. Masopustní veselí si nenechali ujít místní, kteří se chystali obohatit průvod. My tady máme chatu a mám tady vnoučata, kteří už jsme, když u nás byli minule koledovat, tak se jim to moc líbilo. A celý rok mluvili o tom, že by chtěli také nějaké masky, takže jsem musela něco vyrobit, něco koupit a tak jsme tady. No a co jste teda přivedla? Tak já nevím, jestli to poznáte, zajíčka a medvídka. Hodně dlouho jsme to vyráběli. Aha. A jak se ti líbí zatím masopust? Dobře. Českou folklorní tradici sledovali také zahraniční návštěvníci, kteří tu tráví zimní pobyt. My daughter asked to make a stop, to make a break. Moje dcera mě požádala, abychom si udělali malou zastávku a podívali se na tuhle událost. Je to moc, moc hezké. Jsme z Německa, jezdíme do Čech lyžovat, ale tady jsme poprvé. In this area we are for the first time. Na masopustu si zatančil také Lipnožurnál, regionální televize Jižní Čechy. Těšíme se, že si natočíme i následující 11. ročník. V tom dalším roce to prý už bude s novým hejtmanem lipenské koledy.
Sněhuláka jsme určitě stavěli všichni. Na ledovou sochu si ale troufne jen málo kdo. Sochař Jiří Gencr jim propadl už před 21 lety. A tak jste ho o minulém víkendu mohli potkat i v kempu Jestřábí v Černé v Pošumaví. Já tady v Černé v Pošumaví jsem již pár let jaksi hostem speciálně v tomhletom kempu a ty dřevěné sochy jsem zde dělal i ty kamenné v okolí. Tentokrát tu ovšem byl s motorovou pilou i dlátem v ruce. Z ledových kvádrů, které speciálně pro tuto akci ze zamrzlého Lipna vyřezali zdejší hasiči, vytvořil nejprve netradiční stupně vítězů pro účastníky sobotního Lipno Ice Maratonu. Zatímco v loni měl led skoro půlmetrovou tloušťku a bez problémů z něj mohl vzniknout třeba ledový koník, letos se sochař musel spokojit s deskami mnohem tenčími. Pak bych tam chtěl dát figury, které se týkají té problematiky toho běhu po ledu, plus nějakou tu ruku jako super a nějakou tu ruku, ten symbol fouká. Takže 5 soch z těchto single bloku, zatím je stupně vítězů. Fenomén ledových soch sochaře rozhodně láká, i když on sám často vyjíždí za tvorbou z tohoto materiálu, který nemá šanci po skončení zimy přežít dlouho, především do ciziny. Dělám hlavně třeba ty ledové sochy v Belgii a v Holandsku, kde to je v tom stanu, kde to je v té stabilní teplotě minus 10 stupňů, se to tvoří ze stanu a ty bloky jsou obrovský, jsou dvoumetrový prostě a řeže se to z toho čirýho ledu. Pokud i vás láká led jako tvůrčí materiál, nebojte se toho. Je to krásná práce, ten led se zpracovává velice hezky, rozhodně teda rychleji než dřevo, rychleji, daleko rychleji než kámen a Já na tom nevidím nic jako problematického. Ledové sochy i stupně vítězů můžete v kempu Jestřábí v Černé v Pošumaví obdivovat do té doby, než se roztečou pod slunečními paprsky. Sjezdoví lyžaři přijeli do ski areálu Lipno na oblíbený otevřený závod Kremolínský obřák. V několika kategoriích se zde utkávají ty nejmladší lyžařské naděje, narozené převážně v jihočeském kraji. Organizátoři byli spokojeni s dobrými sněhovými podmínkami i účastí 200 závodníků. Vynikající výsledky, a nejenom tady, tak dělá třeba Amálka Řehoušková i jakoby na úrovni republiky. Vynikající, myslím, v tom, na co jsme zvyklí tady jakoby u nás. To znamená, že ještě bedna to není, ale třeba se toho dočkáme a pak mi dělá třeba radost Šimon Čihovský, který teď se dostal, i když nejezdí právě ty republikové závody, tak je v kontaktu, je teď druhý po první jízdě. Můj synek, ten je taky docela dobře, jako mám pocit, že všichni ty, co se tady kolem toho nějak ochomejtají, že prostě jsou docela dobrý. Já mám teď čas 45:88. A jsem druhej. Kromě soubojů s vlastními dovednostmi a nástrahami branek na svahu, se malí lyžaři museli vyrovnávat s prvními závodními zkušenostmi. Jsem první. No tak to je skvělý, řekneš nám i čas? 48:91. A kolikáté jsou to třeba tvoje závody v téhleté sezóně a jak si vůbec vedeš v té sezóně? No, tak asi takový pátý to jsou a zatím na všech jsem byla první. No, jsem zatím první a doufám, že to tak vydrží. Tak to je skvělý výsledek a řekni mi, jak často trénuješ? Trénuju hodně často, každý víkend, takže se nikdy nevyspím. Závodilo se v den, kdy do soubojů vstoupili také sportovci na olympijských hrách. Kdo ví, jestli se tyhle malé lyžařky jednou nepostaví také na start při vrcholném sportovním klání. Chtěla by si se třeba taky někdy podívat na olympiádu jako reprezentantka? Asi jo. Příjemnou doprovodnou akcí Kremolínského obřáku je i následný tréninkový den, kterého se pravidelně účastní desítky nadšenců z řad začínajících lyžařů.